No, ze začátku nám to moc nešlo, ale pak jsme se rozehráli a vyloženě jsme je přehrávali ty vary, jo. My jsme začali hrát spíš trošku víc defenzivně, trošku víc po systému a vyplatilo se to, takže super. Tak určitě v těch, já nevím, chytali jsme víc střel než oni a byli jsme aktivnější na puku a furt jsme se jakoby hejbali, no, takže oni pak už začali stát a jsme měli. No, tak ta jedna, jako jsem tak spíš jenom vystřelil prostě golfákem, aby to prostě na bránu, no a ta druhá mu to padlo pod rukou, takže taky štěstí, no, takže jakoby. Ale já mířil jsem tam při té druhé té tyči, takže aspoň trošku. No, ono je to možná tím, že my ty máme nejmenší hřiště, takže ty týmy na to nejsou tak zvyklí, my už jo, protože tady trénujeme v podstatě celý týden. Takže je to úplně zaskočí, prostě jak je ta hra rychlá, on dostane puk a hned jsme u něj, jo. Takže ona to není třeba zvyklý, kor v těch varech, tam je to širší vodost docela a delší taky, jo. Takže máme výhodu toho menšího hřiště. Tak super, no, ale bylo by to lepší, kdybychom byli o 6 bodů prvními, že jo, ale což se nepovedlo, takže se dá dělat, no, já věřím furt tomu, že máme na to vyhrát i titul, jo, takže takhle, no.